Česká republika se už několik měsíců potýká se všudy přítomnou drahotou. Úspory Čechů se rychle rozplývají a mnozí už jen stěží zvládají finančně pokrýt náklady na chod domácností. Lidé přitom mají možnost využít dosavadní schválenou vládní pomoc. Problém je však často v tom, že nevědí, jak o ni požádat. Pořádek nám v tom teď udělá a základní informace řekne náš reportér Ondřej Svoboda. Dobré ráno, Ondro. Dobré ráno. Ondro, tak jaké druhy státní pomoci tedy v současné době vůbec existují? Tak pokud se bavíme o domácnostech nebo o drobných živnostnících, tak ty druhy pomoci jsou vlastně hlavně tři momentálně. Tím prvním je příspěvek na bydlení v případě, že člověk nemůže, respektive pokud jsou jeho náklady na bydlení příliš vysoké, potom je tam ten příspěvek 5000 korun na dítě a úsporný tarif. To jsou ty hlavní tři body, které teď, nebo ty hlavní tři věci, které teď lidé mohou čerpat a v případě, že se dostanou potom do nějakých už extrémních potíží ve zvláštních případech, tak tady ještě takzvaná dávka mimořádné okamžité pomoci. Když jsi zmiňoval tedy ty tři hlavní dávky, tak pojďme diváky nasměrovat, kde a jak o tyto příspěvky žádat. Tak to se liší příspěvek od příspěvku. Příspěvek na bydlení, ten, který vlastně vláda od začátku prezentuje jako ten hlavní bod, kterým chtěla lidem pomáhat, tak tam se to teď měnilo. Vlastně, jestli se nemýlím, před měsícem nebo před měsícem a půl, už jde ta žádost podávat online i po internetu. Jinak se muselo žádat osobně na úřadu práce. Je k tomu potřeba mít veškeré dokumenty, což znamená potvrzení o příjmu, ale právě i potvrzení o výdajích, protože ten příspěvek na bydlení se vypočítává podle toho, kolik procent z příjmů vlastně v úzovkách požere to bydlení, ať už je to nájem nebo právě třeba energie. Právě proto se to často, právě proto na to vláda často poukazuje jako na ten hlavní bod, kterým chce pomáhat s drahými energiemi. Co úsporný tarif nebo právě příspěvek rodinám na dítě? Úsporný tarif je v tomhle jednoduchý, o něj se žádat vůbec nemusí. Ten je automaticky použit jako sleva na vyúčtování. Jedná se o vyúčtování, která přijdou po 1. říjnu. O ten příspěvek na dítě se už žádat musí, tam ale je to jenom pro ty lidi, kteří nepobírali příspěvek na dítě. Ti, kteří ho již pobírali, tak dostanou ten příspěvek vlastně automaticky. Jinak ten příspěvek na dítě se týká dětí, které se narodily od 2. srpna roku 2004, což znamená na ty relativně mladší a končí to letošním rokem, což ale neznamená, že pokud je teď třeba maminka těhotná, takže příspěvek nedostane. Nicméně tam už je to žádání trochu složitější. Pokud by si to diváci chtěli ještě v klidu pročíst a projít, je nějaké místo, kde najdeme všechny tyto informace pohromadě? Vláda se teď snažila i po té kritice, že špatně komunikuje, dát víc důraz na to, aby se lidé právě tyto informace dozvěděli. Existuje webová stránka www.deštinkprotidrahotě.cz. Je to ten velmi avizovaný deštník, se kterým vláda přišla a právě tam na těchto stránkách se dají velmi snadno zjistit tyhle základní informace. Vláda zároveň schválila i jakousi podporu pro firmy, tak o co konkrétně jde, jak by tedy měla vypadat a kdy se vůbec pomoci ty firmy dočkají? Tak já bych začal tím, kdy. To zatím není úplně známé. Schválila to vláda, nicméně pořád ještě musí ten zákon projít parlamentem, senátem a následně ho musí ještě podepsat prezident. Nicméně koho by se to mělo dotýkat, jsou firmy, které mají energeticky náročné provozy. Jsou to hutě, jsou to chemici a podobně. To, jak velká ta pomoc bude, se liší podle toho, jak moc energií spotřebují právě ty dané obory. Pokud je to obor, který je označen jako, řekněme, obor s normální spotřebou, tak je vláda ochotná mu proplatit 30% nákladů, respektive zvýšených nákladů. Pokud je více náročná, tak je to 50%. Pokud je to, jak oni říkají, je ta vysoce náročná nebo extrémně náročná, tak je to 70%. Maximum, které může firma dostat na této dotaci, je 200 milionů. Pojďme právě ještě k té pomoci firmám. Už jsme slyšeli i třeba v partii Terezie Tománkové kritiku od zástupců firm, že ta pomoc jim přijde nedostatečná. Tak přibliž nám ještě tedy ty reakce a jak by si to představovali? Přesně tak.
Obecně ta kritika je taková, že ta pomoc prostě není dost. Třeba ty zmíněné hutě oceláři si často stěžují, že by chtěli víc, že doufali ve zastropování cen podobné, jako je pro malé živnostníky a pro domácnosti. O tom asi budeme mluvit za chvilku. Naopak třeba chemici tuhle změnu nebo tuhle podporu vítají s tím, že je to aspoň něco, že jim to aspoň nějak pomůže. Vládu za způsob řešení drahoty a energetické krize kritizuje také opozice. Tak co se jí na té pomoci nelíbí a s čím ona sama přichází? Tak opozice by mnohem víc financovala české domácnosti, dávala by jim více peněz. Několik těch hlavních návrhů, se kterými přichází především hnutí ANO momentálně, je třeba dát 5 000 korun na dítě ne jednorázově, ale každý měsíc. Stejně tak důchodcům připlatit 6 000 korun jako jednorázový příspěvek, zastropovat ceny energií na mnohem nižších cenách, než s tím přišla vláda. Třeba Andrej Babiš mluvil až o 1,5 koruně za kilowatt hodinu, což je oproti tomu zastropování, které teď schválila vláda, opravdu malá částka. Stejně tak by třeba chtěla opozice snížit DPH na stavební materiály, a to z současných 15% až úplně na nulu. Pojďme ještě na závěr tedy k těm domácnostem, protože ty si tedy zmiňoval tu konkrétní pomoc. Senátoři se dnes mají zároveň zabývat vládním návrhem zastropovat ceny energií. Tak pojďme to ještě tedy shrnout. Jaký bude ten cenový strop elektřiny a plynu, koho se zastropování týká a od kdy má platit? Tak to zastropování cen je tak, jak je momentálně nastavené, je na 3 korunách za kilowatt hodinu plynu a 6 korunách za kilowatt silové elektřiny. Je důležité říct to, že jde o elektřinu silovou, protože to znamená, že ta elektřina, kterou potom pobírá ta domácnost, kterou pobírá ten daný člověk, může být o něco dražší. Ještě tam jsou poplatky za distribuci a podobně. Jak už si říká, dnes o tom bude jednat Senát, poslanecká sněmovna už to schválila. No a od kdy bude platit, tak původně ten plán byl vymyšlený, respektive ten návrh byl zamýšlen, takže by měl začít platit od 1. ledna. Nicméně třeba ministr průmyslu a obchodu Jozef Síkela teď mluvil o tom, že jakmile to podepíše prezident, tak už se budou snažit to co nejrychleji implementovat. Tak uvidíme, jak to všechno celé dopadne. Ondro, my ti děkujeme za tyto informace. Já děkuji za pozvání.